Jak se cítíš být poražený od 5 letech kluků? Cheers. Čau všichni, dobré ráno z Bali. Dneska tady mám dalšího guesta hosta, je to Krištof Paleťák, a.k.a. Cestology. Krištof už je asi rok na cestě kolem světa, je to tak? 10 měsíců, no. 10 měsíců na cestách, no, já jsem první měsíc a to je docela dost slušnej respekt. Každopádně dneska jsme se tady sešli, dáváme snídani, je to asi suprový bouly, pak tady máme připravený takový ultrahustý panáky, prej zdraví, uvidíme, snad se z toho nepo. Je to výborný. Krištofa jsem se rozhodl dneska naučit skateovat, on dřív jezdil, takže uvidíme, co má v základech. A potom pojedeme do balijského wakeparku, protože chceme být trošku víc aktivní. Už tady asi týden sedíme na prdeli a nic extra neděláme. Tak si užijeme den? Je to tak? Jo! Tak jdeme testovat ty šoty zdraví, ale já to v životě neměl. Krištof to tady má skoro každý ráno. A pro je tenhle nejhorší, tenhle je hrozný. A tenhle jak však jde, tak jdeme na to. Tenhle už docela chutná, protože jsem se na to zvyk a tyhle ty zelený blbosti piju už docela dlouho, takže tenhle je za mě dobrý, ale tenhle taková sladká tečka na závěr. Když se vyzvracím, tak se vyzvracím rovnou do toho boulu, zamíchám to a mám to samý, takže je to jedno. Ale ono už to tak nějak se ní vypadá, takže... Ale tak na zdraví. Tak na zdraví, čekaj, já si to vlastně půjdu na závěr. Tyvo, to je celá velký. To je ostrý, tam je cítit ocet hrozně v tomhle. OK. Tak jo, já taky pošlu. Na zdraví. Tak to máš tady. A to si prostě nezvykneš. Ale na tohle si na tohle si zvykneš. Nedáme to druhý? Tak jo, tak jdeme do toho druhý. Co je tohle? Tohle je na imunitu. A jmenuje se to Alfa Alfa. Tam trošku se sedimentovalo, ale nevadí. To trošku promíchám. Hele, vařila myšička kašičku, jo. Teďka je to ještě zelenější, jo. Aha. Alfa, alfa. Jo, to je dobrý tohle. Máte dověc. No, má to odsaz. Ale jde to. Jde to. Jo, to je dobrý. Jo. Ne, právě ono je to jakoby toho, že jo, odstavu, ale to docela chutná. Na vaše. Dobrá, na ten jsem zvyklý. To je jako podobný, jak vlastně čeká to sám ten zelený ječmen. To je docela. No a tohle je prý nějaký testosteron budič, jo? Když se na tebe budou lepit balíky, takže si to objednávejte po litrech tady. A nebo možná vůbec. Tak na zdraví na holky, ale se mě moc netýká, no, to je pro tebe. Ne, že bych byl teplý, ale mám holku. To je dobrý. Vlastně nejde. Tak a jdem jíst. Končíme. Nejhorší je u toho vlogování, u těch snídaní, že to hrozně dlouho všechno trvá, než si to připravíte a uděláte, že si objednejte něco studeného, protože kdybyste si dali omeletu třeba, tak vám hned vychladne. A nebo nevlogujte, že jo? A nebo nevlogujte, prostě se normálně najeste, prosím vás, jo? Nechte to těm lepším, jo? Díky. Tak a jako první zastávka vyrážíme do skateparku, uvidíme se tam. Tak jsme dorazili do Amplitudu. Krištof se hrozně vymlouvá, že prej nebude skateovat, že prej potřebuje lítat s vrtulníkem. Co je na tom pravdy? Tady musím lítat, já jsem tady nemůžu zabít přece. Na tom nestál 12 let, možná ne. Ještě víc. Potočíme něco tady z toho koptra, potom si zaskateujeme tady. A pak Krištof dropne tady tu rampu, tu mega rampu, tu vertikální rampu. Já se o to budu se snažit naučit, no. Uvidíme, jak to vyjde. Počkejte si na to chvíli ještě. Tak jak se cítíš, hele? Ty vole, jak Tony Hawk. Cítím se jak před prvním prcáním, no. Tak schválně mi napište, kolik si myslíte, že Krištof hodí držek, jo? Hele, hele. Hodím dobrý. Já typuju tak 10 modřenin a 15 modřin dneska. První pocity po tom, co jsi zvoběl dva oblouky? Jako, necítím se tak jako tamhle ty kluci, ty vole. Já to jsem asi tak 4x starší než hodí. Tak si s Krištofem dám závody, aspoň mi trošku stoupne ego, hele. Dáme kontest, Krištofe, kdo to objede rychlejš? To je jasný, to je jasný. Ale jestli potřebuješ pomoc, prostě... Já vím, jako, že jo, přesně tak. Já nemám problém. Tak to sledujte.
Wow. Vole. Zabij to, jedem domů, normálně. No! No! Jako pump track se ještě učí, ale no mé dal kino. No mé dal flipa, hustý. 3, 2, 1. No! Hele, Krištofe, a nechceš založit třeba Skateology teďka? Přemýšlím o tom, no. Vlastně jakoby já přemýšlím, že založím takový brok pitlíkology, protože mě vlastně jde všechno na to šám. Tyjo, skejťáci, třeste se, hele. Nezakládejte si YouTube, je to úplně k ničemu, protože Krištof vám to všechno vezme, protože udělá Skateology a hotovo. Nebudu si zvyšovat ego na Krištofovi, protože já jezdím na skejtu už 15 let a Krištof teďka asi po 10 letech, takže si rád tady s klukama závod, takže 3, 2, 1, go, guys! Kde jsi? Dělej, makej, makej! Jo. Ale už ji ujeli. A já jsem se málem rozbil hrozně, protože jsem za nima běžel teďka. To ještě horší zar v tom běžet, než skejtovat, kámo. Ale kluci už jsou v cíli. OK guys, you win! Jak se cítíš být poražený od 5 letech kluku? Ale někdo mě to naučit musí. A aspoň vidět, že co se v mládě naučíš, ve stáří jako když najdeš. Teda já asi nejsem úplně. Tak hotovo, tak jdeme teďka do streetový sekce schválně, jo? Prosím tě, co se ti stalo při prvním sjíždění rampy? No nic, normálně jsem tam rozbil asi 4 auta a 15 motorek. 15 motorek a pího skejta, no. A najednou přišel správce a zakázal nám tady natáčet. Proč asi, Krištofe? Ale já se bojím jak hovor. Tak jo, ve skateparku máme hotovo a přesouváme se do wakeparku, protože jsme úplně mokrý, že ve finále bychom tam asi už ani nemuseli, ale jdeme si to vyzkoušet. Skatepark hotovej a další zastávka je Bali Wakepark. Těšíš se? Já taky. Kolik je tady motorek? Teď rychlost počítám všechny. Normálně situace dopravní na Bali je vždycky úlet. Na semaforech třeba 5 minut čekáte prostě v týhle motorkový zácpě. Obrňte se trpělivostí, anebo si najděte zkratky všude, kde to jde. Bro. You lifeguard here? Yeah, I'm lifeguard in Bali Wakepark. Okay, maybe I need you. Tohle to je záchranář místní a jestli půjdem na ty vejky, tak ho 100% budu potřebovat normálně. Tak takhle to přesně dopadne u mě, až to zkusím poprvé, hele. Tak co kluci, jak to cítíte? Dost dobrý. Ale ne, vypadá to super. Vypadá to pěkně. Vypadá to dost dobře. Hlavně musíš být, sně. Přejdi to dobře, já teda moc ne, no. Já si myslím, že půjdeme domů s vytáhnejma ramenama. A nebude moc řídit ani motorku. 3, 2, 1, come on! Tak kdo by to vyčekal, tyjo? Řekni mi, co se stalo. Ty krávo, dostal jsem facku jako svině. To je přímo na ten krk. To nic. Aspoň Krištof vidí, jaký to je, když dostane vypínačku od vyhazovače v klubu, ale.
Nedělej problémy. Jinak mě to samozřejmě čeká za chviličku, no, tak si na to počkejte. Uvidíme. Schválně, jestli jste někdy vejkovali, jo? Jestli jo, tak chci vědět, napište mi to do komentářů, na kolikátý se vám podařilo na tom takhle vstát na vleku a kolikrát se to objeli. To je těžký. Tak jsem ready, jo? Schválně, jo? Zkusíme překážku, jo? Fuck yeah! Ale mě to urvalo ruku. Slušný. Tak a moje challenge byla dát nose-slide na bedně, jo, tak chválně. Hej, bedna. Tak, česká vejková scéna, těž se, jo. Jestli jste viděli ten obrovský nose-slide na té největší bedně na Bali, možná i v Ázii, anebo dokonce i na světě. Tohle co jsem si tady natrénoval a tohle si přivezu na vás do Čech, jo? Takže se setkáme v létě na nějakém rybníku. Nedělám si prdel, máme to za sebou, jdeme si užít zbytek krásného dne, já si jdu zajezdit bez GoPra, protože jezdit po druhý v životě na vejku s GoPrem, ještě s vázáním, který je o 3 čísla větší, není úplná sranda. Ale i tak to stojí za to, takže jestli budete někdy na Bali, tak se tady zastavte, Bali Wake Park, skvělá atmosféra, super lidi a nádherný prostředí. My si jdeme užít, bude krásný dne a vidíme se na večeři, zatím čau. Tak cheers. Tak jo, my už máme konečně večeři na stole a dali jsme si tyhle si luxusní burgery. A jak se jmenuje tvůj, Krištofe? American Gangster. A můj se jmenuje El Capo. Takže já jsem Capo, on je gangster, tak smálně. Jinak tohle z toho už je asi poslední záběr dnešního dne. Pomaličku se jdeme najíst, tak nám to nevystydne a jedeme do postele, protože jsme unavený hrozně. Jinak tohle je Krištof, a.k.a. Cestology, který jsem představoval na začátku. A samozřejmě z tohohle dnešního dne taky točí vlog a můžete to vidět u něj na kanále. A můžete tam vidět hlavně jeho cestu kolem světa, která ještě zdaleka není u konce. Vlastně takže, nevíme, jak to dopadne. Jo, takže můžete rozhodně Krištofa někde potkat ve světě a mě samozřejmě taky. Takže čekujte naše oba dva kanály, já vám to tady všude napíšu do odkazu a samozřejmě dejte odběr, dejte like tomuhle videu a napište koment, co bychom třeba měli natočit příště i klidně dohromady, protože nějaký den ještě tady budeme spolu. Tak zatím, mějte se, čau, díky.